Bezpečnost. Prosím vás, přišla jsem domů a mám úplně přeházený byt, asi mě někdo vykradl. Dobře, počkejte tam, kde jsme u vás. Prosím vaše jméno, adresu a telefonní číslo. Jana Mrázková, Smíchov, bydlím na Santovice. Zlé stíny se potulují, jedovatý plevel klíčí a bují. Čím lhostejnost je větší, tím víc zlu mezi námi svědčí. A pak člověk volá po bezpečí. Slušných lidí je víc, tak ať si pomáhají. Linka 158, ta platí ve všech krajích. Linka důvěry a pomoci, od rána až do noci nám slouží. Na jednom konci je tíseň a ve hře je čas. Na druhém konci za svět